Welcome to Prague. In a city with a rich history and the capital of the Czech Republic. Over 1,300,000 people live here. And 340,000 of them are citizens from different parts of the world, for whom Prague has become their home. V Praze mám ráda spoustu věcí. Bydlím tady už skoro půlku svého života, takže Praha pro mě je domov, je tady spousta vzpomínek. Já nejraději na Praze mám asi svobodu, svobodu pochybu, protože mám ráda procházky, takže můžu třeba vyjít z domova a jít někam na druhou stranu města. Také mám ráda svobodu v tom smyslu, že se tady můžu svobodně vyjadřovat, můžu vyjadřit svůj názor, nějakým způsobem se podílet na tom, jak se to město vyvíjí a můžu se tady uplatnit. Tak já bych začal tím, že Praha je vážně krásné historické město, které má nejenom obrovské právě to historické centrum neporušené, což je takové celkem jako řekněme i nevšední v rámci jako srovnání třeba jiných měst, které třeba druhá světová válka nějakým způsobem poškodila. Na Praze mám nejradši její pestrost a rozmanitost, co se týče jak svého osobního vyžití, ale i profesních příležitostí a také to, že se v tom městě cítím velice bezpečně. To, jak Prahu vnímají lidi, kteří jsou z jiných zemí, si myslím, že se hodně líší podle toho, jak ten člověk, co vlastně ten člověk tady dělá, nebo proč se tady přestěhoval, kde žije. Myslím, že to hodně záleží na tom, zda tady žijí třeba už delší dobu, vnímá to spíš jako svůj domov, nebo je tady jenom třeba nějakou kratší dobu a ještě to město zkoumá. It's just a fascinating place. There is so much to discover and so much to see. Whenever you go to different parts of the city, be it city center or you move a little bit away from city center, there is always something new. And I love the fact that Prague lives and breathes a culture. I have lived in the United States before. I come originally from Brazil, and I have never seen a place that preserves culture so much, values culture so much, and offers it for free for anyone, be it foreigners or be it Czech people, in such a beautiful and open way. Super. So in Prague, it's really perfect transportation system. I like this logistics when I can like move from one side to another in an hour and don't have any problems with this. It's really perfect. What I like most about Prague is the fact that it is so livable. And so green and very vibrant, and that's very important and not to be underestimated. Důvody, proč se migranti usazují v Praze, jsou různé, je jich více. Samozřejmě tím klíčovým velkým motivem je pracovní migrace. Praha nabízí spoustu různých pracovních příležitostí, takže to samozřejmě láká obyvatele z různých koutů světa, aby do Prahy šli pracovat. Další elementy jsou samozřejmě slučování rodin, to znamená, že se pak za sebou sem sestěhovávají rodiny, aby mohli žít spolu. No ale pak jsou tady takové důvody, které jsou objektivně taky lákavé pro kohokoliv, jakože Praha je bezpečné město, Praha je celkem klidné město s širokou nabídkou služeb, takže těch faktorů, které sem láká lidi z ciziny, je více. Mezi pražskými obyvateli je zhruba 20% migrantů a to je důvod, proč je vlastně potřeba se tímhletým tématem vůbec zabývat,
zejména proto, aby tihle obyvatelé Prahy byli jejími skutečnými obyvateli, tak jako jsou to čeští občané, aby měli vlastně přístup ke všem službám, ke všem institucím, aby je znali a dovedli je používat nebo byly pro ně tak otevřené, jako jsou pro všechny. Ten důvod je podle mě poměrně jednoduchý, protože ve chvíli, kdy nemáte někam přístup, nerozumíte třeba jazyku, nemůžete se dostat do určitých institucí, tak zkrátka se jim začnete vyhýbat, případně si začnete vytvářet svoje vlastní. A to si myslím, že pro život města není nic dobrého, protože se potom mohou vytvářet určité uzavřené nějaké komunity, separované, které zkrátka do kterých nebude vidět a které mohou být zdrojem některých problémů. Já s oblibou říkám, že to, co řeší obtížně vlastně občan České republiky, potažmo občan Prahy, tak o to násobně těžší to bude vlastně pro člověka, který má odlišný migrační původ, protože tam je něco, čemu se říká jazyková bariéra. Většina lidí, když přijíždí do Prahy nebo do České republiky, tak češtinu neovládá, ale zároveň je to velmi důležitá věc, aby člověk se tady mohl zorientovat, aby mohl třeba najít práce nebo to, jak společnost funguje. Někdy je těžké vlastně udělat nějaké každodenní úkony třeba na úřadě nebo někam, kde čeština je opravdu důležitá nebo jediný jazyk, který se používá. A pro hodně lidí to je v podstatě nedosažitelný úkol. Myslím, že obecně v češtině nastane velmi vysoká latka. To, jak ten člověk má se vyjadřovat, že čeština musí být taková jako něčím čistější, že je potřeba mluvit správně, bez přízvuku, protože pokud ten člověk to nezvládá, tak většinou okolí nějakým způsobem na to reaguje. I had one very specific episode. When I arrived in the... I left the office crying because of the attitude of the person who saw me. But I will tell you that from this past couple of years, whenever I needed, I saw a much more positive attitude of these people. Having a basic knowledge of Czech is very useful. Unfortunately, Czechs have, I think, an undeserved reputation for being rather grumpy and grouchy, and that can be intimidating for people who don't have a basic level of Czech because we're expecting a negative interaction. So then we don't want to interact. Obecný postoj v České republice, tak jako historicky od těch 90. letech byl, že bylo to takový to okřídlený, pro boha naučte se česky, jo, když chcete žít tady v České republice. Ale k tomu vy musíte taky vytvořit podmínky, aby bylo kde se naučit česky a aby vlastně třeba ten úředník, za kterým ten člověk přijde, tak aby měl ty interkulturní kompetence, dovednosti, v práci jako s odlišností toho, kdo za ním přichází. Ta současná koncepce, která je platná pro roky 2022 až 2027, stanoví taky jako jeden z klíčových cílů i to, abychom právě tu primární cílovou skupinu integrace, to je cizince, měli mnohem systematičtěji zapojené, protože samozřejmě cizinci jsou ta primární cílová skupina těchto strategií a my jejich hlas a jejich ideje a jejich potřeby chceme mít pokud možno nějak systematicky a bezprostředně zohledněné právě jako přímo od nich samotných, aby to nebylo o nich bez nich. Bez nich se to v podstatě neobejde, protože pro ně to děláte. Byť je to v současné době z mého pohledu jako ten slabší článek, protože je to otázka jako dlouhodobého procesu. Vlastně získat si důvěru hlavního města Prahy ze strany migrantů taky chce svůj čas. To se prostě nestane za jedno volební období, ani za dvě, ani za tři. Bez toho, že by město aktivně rozvíjelo integrační politiku, mělo jasně stanovené nějaké cíle a opatření, které chce dělat, tak samozřejmě na to, to dopadá i na to, jak ti cizinci a migranti prostě jsou začleněni ve společnosti. Když jsou cizinci dezorientovaní z hlediska služeb, nebo když, řekněme, instituce veřejné, poskytovatelé služeb nemají adekvátní kapacity nebo vzdělání pro to, jak s touto cílovou skupinou pracovat, tak se jim samozřejmě komplikuje situace. Myslím, že z hlediska integrace právě to, že nevznikají nějaké uzavřené komunity, že lidé nežijí vedle sebe, ale spolu, mají příležitost se poznávat, ať už cizinci naši kulturu,
kulturu nebo my právě kultury cizinců, je nejenom právě i to obohacení pro společnost, ale vlastně příležitost, jak se, řekněme, toho trochu neznámého, což cizinci pro některé obyvatele Prahy samozřejmě jsou, takže to pro ně není nějaká hrozba, něco neznámého, čeho se mají obávat, ale že to jsou jejich spoluobčané a spoluobyvatelé Prahy. Já si myslím, že velký problém uvést do praxe integrační koncepci je v tom, že třeba pro městské části ten dokument vůbec není závazný. Vlastně je to celý na dobrovolné bázi, jestli se zapojí nebo ne. Nějaké městské části jsou aktivnější, nějaký míň, ale vlastně nic je nenutí. A my jako Praha nemáme žádnou páku je donutit, aby se na tom podíleli. A městské části jsou nejblíž lidem, takže tam ta část je hrozně důležitá, aby to celé mohlo fungovat. Komunikovat otázky integrace nebo migrace jako takové je v českém prostředí docela složité, poněvadž mediální prostor i politický diskurs je velice ovlivněný různými populistickými náladami a až antimigračními postoji. Hlavní město Praha si vytvořilo nástroje, kde se snaží komunikovat o těchto tématech, ať už je to vůbec web hlavního města Prahy jako takový, ale pak má i speciálně integrační portál, který je určený nejen pro migranty, aby si tam čerpali informace, jak řešit svoje životní situace, ale také pro odborníky, experty i pro běžnou veřejnost, například lidi, kteří se chtějí zapojit nějakým způsobem dobrovolnicky a tak dále. Já bych třeba zmínil jako pozitivní, hezký moment nebo projekt Integračního centra Praha Dezinformace, který tedy zaměřoval se právě na, řekněme, snižování nebo informování o světu veřejnosti o tom, jaké jsou vlastně dezinformace kolující o cizincích. A myslím, že to byl moc hezký projekt, který měl jak zásah na veřejnost, tak se zaměřovali i na práci ve školách a myslím, že to byl úspěšný počin. Konkrétní srovnání s jinými městy je celkem složité, protože každý má svoje vlastní specifické podmínky, takže úplně nelze srovnávat s někým druhým vesměs, nebo i když například se bavíme o přebírání dobrých praxí nebo osvědčených postupů z jiných měst, tak vždycky se musí brát ohled na to, že to nové prostředí, do kterého si nějakou praxi bereme, má jiné podmínky a tomu se to musí vždycky přizpůsobit, i když nějaký postup se osvědčuje v jiné zemi. Mezinárodní spolupráce je pro nás právě prostředek toho, jak se můžeme učit nebo řekněme inspirovat od ostatních evropských měst, které zvláště na západě mají mnohem delší zkušenosti s aktivní politikou integrace. Třeba když vidíme příklad, jakým způsobem komunikují města jako třeba Mechelen v Belgii o tématu integrace, jakým způsobem se snaží vytvářet to otevřené inkluzivní prostředí moderní metropole, že to je třeba takový příklad, kterým se chceme inspirovat třeba právě v rozvoji nějaké komunikace. A samozřejmě i další evropská města mají nám co dát a v čem se inspirovat. Když se podíváme na města z okolních států, jako jsou Vídeň nebo Berlín, řekla bych, že v těchto městech určitě je mnohem rozvinutější administrativa, respektive jako to město jako samospráva už mnohem víc počítá s agendou integrace nebo vůbec s tím, že má velice rozmanité obyvatelstvo. Už mají k tomu vytvořené například i samostatné odbory nebo oddělení, i docela velkých rozměrů a počtu zaměstnanců. Praha má taky svoje oddělení integrace, ale to stále čítá i v době uprchlické vlny z Ukrajiny celkem 6, 7, 8 lidí, což vlastně není moc na to, když si vezmeme, že téměř třetina obyvatel Prahy už jsou migranti a tudíž by spadali do jejich gesce. Já pracuji v Integračním centru Praha a my jsme nezisková organizace, kterou zřídilo v roce 2012 hlavní město Praha. Vlastně v každém kraji je jedno takové integrační centrum a my máme takovou dvou roli. Jedna ta role se zaměřuje na klientskou práci, kdy poskytujeme cizincům poradenství, tlumočení, kurzy češtiny. A ta druhá část se zaměřuje právě na práci s majoritou, s úřady a měli bychom být takový koordinátor a realizátor těch integračních aktivit a podporovat i další organizace v tom, aby ty aktivity dělaly.
V rámci MIGACTu spolupracujeme s pražským magistrátem. Naše role je vlastně být takovým můstkem, bych řekla, mezi magistrátem a aktivníma obyvatele. Pracujeme hodně s lidmi, kteří mají migrační původ. Jsou to jak migranty, ale jsou to zároveň občané třeba České republiky, kteří už tady bydlí spoustu let, jo, ale mají ten migrační původ. A snažíme se zprostředkovat skrze různé participační setkání vlastně možnost pro tyto lidi se zapojit do tvorby akčního plánu. My se konkrétně s nimi bavíme o tom, abychom jim představili integrační strategie města, zároveň i různé nástroje a právě i komunikační kanály, jak se město snaží prezentovat svoje aktivity směrem ke svým obyvatelům, ale také se jich ptáme na to, jak jsou spokojeni se službami města a dáváme jim zároveň příležitost k tomu, aby se mohli vyjádřit svoji spokojenost, respektive nespokojenost. Those are very important events. And I think there is a good intention behind those events to create solidarity and understanding. There is a danger, I think, in such events widening divisions between us and them. But I think those events are also great opportunities to dialogue or create conditions for dialogue on deeper issues about what is our shared struggle, what are our shared hopes, what are our shared dreams, and what can we all do collectively to help create a Prague that we want to see. And I think those events could also be spaces for that, and those kinds of conversations can also be done in a very fun way. Working with MIGACT, we try to help some migrants to find themselves here and maybe to propose their culture to other people and to find contacts, useful contacts in Czech Republic also. And I have my own experience when I connected business to business in Czech Republic and they started to export some goodies from Ukraine. For me, it was like, wow, it was good. I strongly endorse something called legislative theater, which is effectively that communities, in this case, migrant communities, can present an issue that affects them directly to the city representatives in the form of a play. And then the audience, and ordinary citizens and policymakers can be there, strategize on solutions to this problem, draft proposals, and then vote on them right there in the room. This is grassroots democracy, and policymakers would be voted on by the people in the room and advocated with city representatives who are also there in the room watching this. This form of legislative theater has been used very effectively in Germany, Austria, Italy, Brazil, and it has the power to shift social policy. Discussions when it comes to civic society, also to a political level. Taking foreigners to these places, taking foreigners, for example, to City Hall, or taking them to the parliament and understanding that independent of the political spectrum that they have, that they should also have a voice in these places where law is being done. Motto Praha Metropole však, když vznikalo, ve mně vyvolalo nadšení. Z toho důvodu, že Metropole všech pro mě znamená, že se na všechny díváme rovně, bez rozdílu. Podle mě Praha je určitě metropole všech. Řekla bych, že to není jenom o cizincích a o Češích, ale o tom, že tady najdete spoustu různých subkultur. Praha metropole všech je skvělý signál tomu, že se město otevírá lidem
z jiných společností, z jiných zemí, které se tady stěhují. Praha, metropole všech, to je takové heslo a má nějakým způsobem potrhnout naší vizi, že chceme, aby všichni, ať Češi, tak i cizinci cítili, že Praha je jejich město.